jsme tady. Mám velkou radost z dnešního setkání a chtěl bych tě tady přivítat, Simonko, Simono. A je mi velkým potěšením, že dneska můžeme spolu sdílet tenhle prostor a to, co skrze nás do toho prostoru přijde. A určitě si přeju, aby to inspirovalo nejenom nás, ale aby to přineslo něco i případným divákům nebo lidem, kteří možná se na nás dívají se záznamu. Nicméně nemám vlastně žádné očekávání, protože jsem už docela pochopil ve svém životě, že mám rád ten prostor, ve kterém se může zjevit, přijít něco, co se vlastně nedá úplně naplánovat nebo vymyslet. A pro ty, co tě ještě neznají, já tě vlastně taky tolik neznám, ale tak to, co mi přichází vlastně říct, že oba si svým způsobem věnujeme channelingu a určité práci s energií, každý asi trochu po svém. A přednedávnem jsme se potkali v takovém společném naladění a vzniklo z toho tohle záměr setkat se u tématu spojení se zdrojem. A takže za mě, jestli chceš sdílet něco o sobě nebo začít rovnou třeba s tím tématem, co pro tebe znamená spojení se zdrojem. A možná ještě pár kroků zpět, teď mi přichází, že nejenom nás, ale i lidi, kteří se teď možná na nás dívají, bych chtěl pozvat k takovému úplně kratičkému zastavení, vrácení se ke svému tělu, ke svému dechu. Možná si může každý sám za sebe zvědomit, co pro nás znamená spojení se zdrojem nebo zdroji. Mhm. A protože bych si přál, aby to nebylo o nás, že říkáme nějaký návod, ale dost spíš i o té inspiraci pro každého, jak nacházet to své vlastní spojení. Áno, jednoznačne, dobre. Takže ja som rada, že som tu. Ďakujem krásne za tento priestor. A je mi to téma veľmi blízka, nie že téma, ale priestor, ktorý vlastne stále aj navzdory veľa rôznym, poviem to rovno, manipuláciám, ktoré vlastne aj dneska môžeme cítiť, vidieť, zažívať, tak si veľmi rada uchovávam taký ten priestor čistoty, ktorý vlastne ani sama neviem, ako si ho uchovávam, ale viem len v živote, že mám pokoj. Že veľmi môjim častým pocitom je práve pokoj a nejaká akási zvláštna rovnováha, a ktorú aj posúvam ďalej, alebo vlastne ktorou harmonizujem energetické telo ľudí. Nepoužívam teda pritom žiadnu konkrétnu techniku, ktorú by som sa niekde naučila, ale používam čiste akoby svoju esenciu na liečenie alebo harmonizáciu všetkého a všade. A, no a tam vlastne pre mňa vyvstáva tá téma zdroja, čo je to zdroj, a ako ho môžeme v sebe pociťovať, a ako ho môžeme zažívať, a ako sa k nemu môžeme dostávať skrze svoje telo, pocity, sebadôveru. Takže takéto slová mne chodia takto na úvod a tiež súhlasím vlastne s tým, aby sme sa trošku naladili, aby sme v tej tichosti vytvorili ten priestor, do ktorého sa možno aj ostatní pridajú potom ľahšie skrze naše naladenie tu a teraz. Um, Ja vlastne milujem dých, ale v tom iba obyčajnom dýchaní, cítení vlastne toho dýchu ako našej duše, že vlastne ako by dýcha naša duša.
A veľmi som to aj študovala vlastne veľakrát v aramejštine, že vlastne v aramejštine sa povie Duch Svätý a Ruka de Kuča a vlastne to znamená dých. Že vlastne ten Duch Svätý a tá najväčšia svetosť je v tom dychu. Že tak sa môžeme, to je brána vlastne do nás, ako k tej najvyššej svetosti, svetosti nás. Mhm. A to si hodne užívam, lebo ja som ako sa nevedela predtým nejak naladiť na všetky tie dýchové techniky, ale toto, vlastne, že to znamená Duch Svätý a tá posvetnosť, tak vtedy som si to až začala uvedomovať, že kde sa dostávam vlastne cez ten dých a čo sa deje len tým obyčajným dýchaním, keď trošku na chvíľu začnem pozorovať svoj dých. Hmm. Mhm. Ale se mi hodně líbí a vlastně mi to připomíná přesně to, jak znám to moc dobře ze svého života a jak vnímám, jak ta společnost je vedená vlastně k tomu, aby jsme něčeho jako dosahovali, něco jako získali, něco vytvořili, třeba i nějakou technikou. Jo, všechno má své místo určitě, jo, ale pro mě třeba to skutečné spojení se zdrojem nebo s něčím, co mě přesahuje, začalo se prohlubovat právě tím, když jsem se o to přestal snažit nebo usilovat, nebo spíš se přestal snažit to nějak jako vytvářet, nějak to dělat, ovládat, nějak to jako mít. A naopak jsem začal vlastně spíš naslouchat a, a uvolňovat ten prostor, který něco jako chce v sobě, do té otevřenosti, kam může přijít to, co je. A tak se mi líbilo to, jak si to zmínila v tom smyslu netvoření, nedělání, ale to, co já v tom vlastně jako vnímám, je v tom návratu k tomu, co tady celou dobu je. Áno, je to v podstate pre mňa akési usilovanie sa o ten návrat, ale to úsilie nevychádza z tej kontroly, ale to úsilie je také duchovné úsilie, že vlastne neustále udržujeme zámer v tom našom vyššom ja pre spojenie s tým zdrojom a k tomu návratu. Nie? Ale je rozdiel medzi tým duchovným úsilím, ktoré vychádza naozaj z nášho srdca, z tej podstaty vlastne, ku ktorej sa chceme dostať a ktorou si prajeme žiť. Asi o tom budeme hovoriť neskôr ešte trošku, že kam sa teda dostávame, ale není toto úsilie tou kontrolou. V tom je pre mňa veľký rozdiel. Hmm. Áno. Možno by sme mohli teraz prejsť k tomu, že návrat k čomu a ako. Hmm. Mně tam přichází to, o čem jsme se bavili, i ten návrat na to místo, kde pokračuje cesta, nebo mi Hmm. tam chodí takový to na to správné místo a co to vlastně jako znamená. Jo? To správné místo, nebo ve mně pozoruju rok za rokem, jak se mění spíš to místo, ze kterého se vztahuju ke světu a ze kterého vnímám sám sebe, ze kterého i procházím nějakou svoji proměnou nebo vztahem vlastně. Určitě je to pro mě i určitá forma vztahu vlastně. Vztahu a směru. Že to není vlastně jako dělání toho duchovno nebo toho zdroje, ale přesně ta činnost je pro mě o tvoření toho vztahu a držení toho směru k něčemu, co je pravdivé nebo čisté nebo Alebo celisté. nepodmíněné nebo Alebo celisté. Ano, nepodmienené. Áno, ano, áno. úplné vlastně už takové, jaké to je. A A do tohoto prostoru v podstatě, ten prostor je pro mě jako vším, je pro mě oporou, je pro mě bezpečím, je pro mě i tím místem, kde se uzdravuju, kde můžu věci, které
jsou větší než já, nebo které mě tíží, nebo se kterými si nevím rady. Před lidský život je docela komplikovaná věc. A, tak je to pro mě místo, kam se vlastně můžu obracet a odevzdávat i tady ty věci, což sice neznamená, že se to jako hned změní, ale cítím, že v tom nejsem sám. Mm. No, nie si v tom sám, pretože si s tým zdrojom. Pretože si vlastne prepojený s tým domovom lásky. Často, keď sa povie, že s domovom, tak ľudia začnú hneď hľadať nejaké svoje galaktické domovy a niečo, k čomu by sa mohli uchýliť. Ale proste podľa mňa je to ten domov lásky, ktorý si pamätáme ako tú celistvosť. Ako to celistvé ja, ktoré netrpí, neprežíva žiadnu bolesť a utrpenie, prežíva proste tú nevinnosť a tú čistotu zdroja tej duše samotnej. A preto pre mňa vždycky ako od malička ja som mala niečo také v sebe, že som vedela, že keď niekde trpím, tak nezažívam svoju prirodzenosť. Preto pre mňa bolo veľmi ľahké akoby toto rozlišovať. Spomenula som si dokonca cez porodnú školu, že keď som si volila vlastne svojich rodičov a príchod na tento svet, takže som si zvolila takých rodičov, ktorí vlastne mi umožnia ten láskavý domov úplne. A nezvolila som si žiadne ako tragédie alebo nejaké proste problémy, lebo mi bolo jasné, že vlastne ja chcem byť sama sebou, ja chcem zažívať svoju prirodzenosť a tak si nevolím to utrpenie. A toto je podľa mňa veľmi kľúčové, že zdroj nie je utrpenie. Že proste zdroj je láska a keď niekde prežívam utrpenie, tak nezažívam tú zdrojovú realitu, nezažívam lásku a mám sa usilovať, opäť duchovne usilovať, zažívať lásku v tomto živote. A častokrát ľudia podľa mňa hľadajú v tom utrpení zmysel a pátrajú po tom, že skade to utrpenie pramení a kde som ho nabral a vlastne cez rôzne regresie a tak ďalej. Ako podľa mňa je to len taký schodík alebo taká malá úzučka, štrbinka v tom poznaní. Ale keď si to zoberieme tak komplexne a vieš raz prežitkom v sebe alebo aj tým proste návratom do svojej nevinnosti, že zdroj nie je bolesť, tak proste sa vykašľaš na tú bolesť, hej? Že vykašľaš sa proste prežívať také reality, kde trpíš, kde máš prežívať dookola utrpenie, alebo sa tam cítiš stiahnutosť, stiesnenie, nerezonuje to s tvojou energetikou, s tvojimi potrebami. Takže toto by som doložila ja k tomu. Hmm. A určite je to aj radosť. Radosť je veľmi dôležitým prvkom v tomto celom, kedy vlastne cez tú radosť cítime, že čo je môj zdroj, kde je môj domov lásky. A takisto, čo je môjim jazykom lásky. A aké činnosti, aké prostredie, akí ľudia, aký kolektív. A ja sa toho vo svojom živote ultimátne držím. Že vlastne ja som akýsi taký človek, že nemám problém opustiť a niečo toxické. Ako bola som samozrejme v takých vzťahoch aj na takých miestach a zažila som si obrovskú toxicitu vo svojom živote, ale stále ma viedol ten zdroj, to, že ty tu proste nemáš trpieť. Vôbec v ničom. Hmm. Mm. Mně k tomu přichází otázka, na kterou nacházím odpovědi v sobě, ale je to o tom, jako proč teda trpíme nebo zažíváme tolik třeba nedorozumění a i třeba bolesti, i nefunkčních vztahů, nebo um, není to možná jako otázka jako konkrétně proč, ale nedá se říct, že by to nebylo součástí toho života. A já jsem třeba hodně ve svém životě kvůli tomu, že se mi děly věci, které nebyly často třeba důstojné nebo nějakým způsobem jako příjemné nebo respektující. Já jsem se tak nechoval vždycky, to rozhodně, rozhodně ne. A, tak z tohohle pohledu vlastně, když člověk něco takového zažívá, třeba i nějak jako úzkosti,
bolesti, nemoc, tak se může zdát, že vlastně jako ten zdroj jako neexistuje, nebo že je vlastně někde mimo, nebo že tady není. Jak tohle třeba vnímáš ty? No ja to vnímam tak, že si vlastne tá duša si volí nevnímať sa. Volí si zažívať to, aké to je, keď sa nevnímaš, keď nežiješ svoju prirodzenosť. A ja som určite vlastne to je tá evolúcia duše, z ktorej každý ideme z tej, hej, z tých realít, kedy vlastne sme si prežili nejakú bolesť, po osvietenie, po vyššie spektra seba, po vyššie dimenzie seba. A, a ja som si v určitej úrovni zvolila ten prežitok, že aké to je, keď seba nevidím. Aha, aké to je, keď mám choroby, keď ma neustále ľudia ponižujú, keď mi spôsobujú bolesť, keď vlastne ja si sebe, hej, spôsobujem tú bolesť. Takže ja to vnímam po tej evolučnej špirále, ako duša vlastne pokračuje, ale jedného dňa príde nejaký moment a situácia, kedy ty si povieš, že aha, ale ja sa nechcem skrývať sám pred sebou. Ja tu v každom priestore, kde som, kde sa narodím, kde sa zrodím, kde je živá moja existencia, chcem zažívať seba. Chcem zažívať svoju prirodzenosť. Čiže keď som v ľudskom tele, tak chcem používať toto telo plne, chcem ho používať vášnivo, šťastne, prirodzene, chcem športovať, chcem byť zdravý a toto si chcem umožniť. Chcem si umožniť ten plný prežitok seba. Či už v tých vzťahoch, alebo vo všetkom vlastne, v akej úrovni sa nachádzam. Hej? Že tu sú peniaze, tak chcem si umožniť tie peniaze, chcem si umožniť mať rodinu, komunitu, čokoľvek. Takže ja vnímam, že áno, tí ľudia, ktorí si toto volia, tak mm, postupujú po tej špirále svojej existencie do celistvosti. Hmm. A môže to byť v niektorých obdobiach a situáciách veľmi náročné, kedy sa to zdá tak, že ja versus celý svet, že celý svet je proti mne a že trpím vlastne potom veľkou nespravodlivosťou a ja som si takéto úrovne zažila. A až kým sa nedostanem do seba, že to ja, podľa mňa prvá úroveň je, že to ja si toto volím, to ja si toto spôsobujem, všetko naozaj vonkajšie je moje zrkadlo. A toto je prvá úroveň, ktorú mnohokrát ešte nemáme zvládnutú. A ja sa niekedy, hej, zarazím na tom, že aha, že uvedom si to naspäť, že to ty. A že ty si, a že není ani ten zdroj, ale že ty si ten zdroj. Že sa modlíš k sebe. Stále, keď sa modlíš, tak sa modlíš k sebe. A modlíš sa stále k vyšším úrovňam seba, k vyšším častiam seba, k celistvejším častiam seba. Mm. Mně přijde vlastně krásné to uvědomění, které jsem dlouho ve svém životě neměl a proto ten život byl docela náročný. A to vůbec jako to vědomí toho, že to je možné. Že Aha, když jsem vlastně nevěděl, že to jde, tak jsem to vlastně ani nehledal. Byl jsem ztracený, nebo prožíval mm, jsem se jako ztracený. A samozřejmě mm, má to, dá se na to nahlížet různým způsobem. A teď už to samozřejmě vidím jinak než dřív a jsem za to rád, protože vidím tu cestu, mám celý ten otisk ve svém nervovém systému mm, a připomíná mi to teď nedávno, teď na konci roku minulého, tak tady se u mě na návštěvě ocitl s vámi z Indie takový opravdu velmi inspirativní člověk. mm, A bylo pro mě hodně zajímavé, když jsme si povídali o všem, o životě a o tom jeho příběhu, tak si vlastně moc nacítit, navnímat v něm, v jeho nervovém systému, ve mm, živou esenci toho, kdy on se narodil do té osvícené rodiny, nebo do té vědomé rodiny. mm, A opravdu sdílel, jak od malička nezažíval vlastně jako žádné ponížení. Pro něho ta rodina mm, byl opravdu bezpečný prostor, podporující prostor, dostatku, a přijetí a tohle v podstatě je jeho úplně jako už od vlastně jakoby početí, narození, byl jeho vlastně jako kořenový pocit, ze kterého v tom životě vychází a mm, sdílel potom vlastně, že už poměrně od mlada třeba i hodně cestoval, i mimo mm, rodinu a tak, ale že vlastně vždycky všude pořád sebou měl ten pocit toho bezpečí, toho spojení, toho, že vlastně jako tam pro něho, že ten svět je vlastně jako bezpečné podporující místo.
taky zažil v životě různé věci, ale pro mě to bylo hodně zajímavé, protože to byl pro mě reálně první člověk, a to se tím hodně zabývám, a kterého jsem takhle osobně jakoby potkal s tímhle otiskem v sobě, Mm, protože žijeme tady v Evropě a si neseme dost těch kolektivních otisků a traumat a áno. většinou jsme, nebo já neznám žádného Evropana, který by opravdu vyrůstal Mm, v takhle bezpečném vědomém prostředí. mm, A neseme v sobě prostě válku, nedostatek, ponížení, všechny tady zkušenosti i našich předků, nebo v sobě ne. Já to prožívám třeba ve svém těle, ve svém nervovém systému a velkou mm, část života, než jsem se k tomu dostal, ten můj vlastně systém vůbec neznal ten pocit toho bezpečí. Vůbec vlastně jako mm, neznal to, že se mám o co skutečně jako opřít. Ne proto, že by mm, mě třeba moji rodiče neměli rádi, ale mm, oni ten pocit v sobě sami neměli. Takže mi nemohli dát to, co neměli. A ta cesta byla docela jako náročná k tomu poznání a vůbec jako setkání se. První to byly asi krátké setkání s tím pocitem té celistvosti, toho bezpečí, toho spojení, mm, až vlastně k postupnému jako prohlubování, uvolňování, navracení se tady té pravdě, to k tomu, co považuji za to pravdivé, to skutečné je opravdu ten áno. prostor té lásky, kde Mm, není tady to odpojení, mm, to zapomnění, to utrpení a živě si vybavuju, jaké to vlastně je, ten pocit té ztracenosti, což je samozřejmě určitě jako cenná zkušenost, ale cenná zkušenost to začíná být až ve chvíli, kdy už to není úplně naše realita a, a, a přibývá toho pocitu bezpečí. Áno. Um, Áno, no Európa je rozhodne veľmi ťažké miesto, aspoň pre mňa, lebo je to jednak miesto experimentu pre mňa, že zo starého jazyka ja som niekde čítala, že to bola atropa a bola to vlastne, bol to vlastne kontinent experimentu a hodne aj bojov vlastne z dráhy Oriona zo súhvezdia, kde vlastne do Európy sa inkarnovali duše, ktoré naozaj majú čo to spoločné s bojom. Že radi nejakým spôsobom bojujú na rôznych úrovniach, to človek môže mať, hej. Že aj duchovne môžeme veľa bojovať, môžeme byť bojovníci v takom a v takom smere. A, takže Európa bola pre mňa aj vždy veľmi náročná a hlavne ten vek tínedžerstva, kedy už sa rozhliadaš nejak do života, ale stále ti tvrdia tie systémy, že vlastne je to inak, ako to ty z duše poznáš, zo svojej esencie. Stále vlastne ti hovoria, aké to je všetko ťažké, ten život, samozrejme. Toto úroveň Československo, to bolo vždy pre mňa veľmi ťažké. Ja som sa dokonca v určitom období aj dala na nejaké drogové experimenty, ktoré mi slúžili na to, že vlastne ja som išla do toho, že ja musím nájsť to, čo ja v sebe nosím ako pravdu. A našla som to a potom samozrejme som prestala s tým experimentovaním takto. Ale viem, že vlastne som si zbytočne ublížila, pretože to neboli žiadne potešujúce poznania. Takže potom ma vyliečila veľmi vlastne cesta do Tajska a ešte najviac na Kostariku, kde som vlastne sa ocitla v tej skutočnej džungli a pri tých skutočných pravých koreňoch skrze džunglu. A môžem povedať, že to ma zachránilo aj v živote. Že tam som nadobudla vlastne to spojenie, to veľmi surové spojenie s džunglou. A to ma veľmi vyliečilo. Ale aj čo sa týka vlastne nášho malého, hej, ja veľmi zvážujem to, lebo viem, že aký je tento svet v Európe určitým spôsobom deštruktívny.
A dneska sa to už nebojím takto povedať na rovinu, aj keď tu žijeme. Ja vlastne vnímam aj túto našu Karpatskú kotlinu krásne, a že sa tu dejú veľmi pekné veci, aj že tu bude bezpečie do budúcnosti. No ale ako miesto spojenia, ešte v našom veku, kedy my sme vlastne zažívali to, čo sme zažívali, tak to bolo trošku náročnejšie. Verím, že my už v tejto etape, kde sme, tak budujeme tým deťom vlastne iné prostredie a že už sme natoľko uzdravení, že môžeme vytvárať také prostredie pre ne, kde oni môžu cítiť toto spojenie, ktoré nám chýbalo. Hmm. Mm. To je určite veľmi dôležité, lebo tam sa to všetko začína. Či cítiš to spojenie so zemou, alebo či ho necítiš. Potom cítiš spojenie so svojím telom, alebo ho necítiš. A v Hmm. tom tele sú tvoje potreby, čo je vlastne cesta k zdroju. Hmm. Mm. Jsem hodně rád za tohle sdílení a připomíná mi to dost i velké části mé cesty, kdy jsem Mm. i utíkal před sebou, ale zároveň v tom byla dost toho hledání a nějaké touhy přesně po tom návratu k něčemu, co jsem v sobě cítil, ale nikde kolem sebe jsem to nenalézal, nebo nikdo mi to nebyl schopný jako zrcadlit. A takže jsem taky mám asi 100 psychedelických zkušeností Mm. a, a tak, jak se často třeba označují tady ty zkušenosti jako za medicíny a tak já z části už se taky nebojím dnes říct tomu spíš. A nemyslím to jako pejorativně nebo hanlivě jako drogy, Mm. protože jsou to nástroje, možná to je asi pro mě nejpřesnější, jsou to nástroje, které nám můžou něco zprostředkovat. A stejně tak jsem eh, to hledal třeba skrze pobyty ve tmě a spoustu různých jako praxí a vision questy a spousty věcí a jsem moc rád za to, že jsem i na té své cestě dozrál do místa, kde cítím, že nic z toho už nepotřebuju a že určitým způsobem to nikdy úplně potřeba nebylo, jenom jsem to nevěděl. Mm. Následoval jsem ty cesty, které mi byly dostupné v tu dobu a teď cítím, asi se určitě i vyvíjí kolektivní vědomí, těch vlivů je jako Mm. spousta, teď se nacházíme prostě v nějakém bodě té časové linie, ale zároveň cítím, že tohle bylo dostupné vždycky a vždycky bude a Mm. napříč celým časoprostorem to spojení s tou pravdou, která i když může Mm. být různým způsobem víc nebo méně zahalená, tak přítomná pořád je a cítím tady tyhle setkání jako třeba s tebou a ty prostory ke sdílení pro mě jako hodně jako důležité a posvátné jako to připomenutí, že ta cesta nemusí být vůbec nějak intenzivní, velkolepá, nějaká jako šamanská a já Veď nevím. keď si, prepáč, že ťa preruším, keď si spomenieme, keď sme boli fakt, že mladší a brali sme proste tie cesty, ktoré boli dostupné, či to boli nejaké listohlavky, či to bola nejaká ceremónia. A vlastne, hej, že teraz mi prichádza taký opäť detský jednoduchý pocit, že však to sú nástroje, ktoré proste použiješ, hej, ale v určitom bode dospeješ do toho, že hm, už ich nepotrebujem. Už tie barličky, už to duchovno proste je vo mne prebudené. Už to viem čerpať zo svojho tela, zo svojich potrieb. Už viem, čo potrebujem, dostal som sa k tomu, takže už som v bezpečí. A podľa mňa to, aby sme predišli takýmto nejakým, vlastne pre mňa, pre telo takým extrémom, ako keď ideš na tú medicínu alebo užiješ nejakú drogu, či už je to psychedelikum alebo syntetická droga, alebo siahaš po cukre, po káve, hej, to už môžeme ísť do rôznych zase úrovní toho, tak je veľmi dôležité spojenie s prírodou. Keby nás od malička niekto viedol k spojeniu so zemou, tak vôbec nemusíme tie duchovné pravdy a tie princípy, tie zákonitosti tvorenia, tie posvetné kódy tvorenia hľadať. Hmm, Hej, pretože by sme ich našli veľmi jednoduchou cestou a predišli by sme možno takýmto extrémnym skúsenostiam. hmm, Takže za mňa určite do budúcnosti s deťmi fajn chodiť do prírody a vlastne nejak v nich pestovať ten vzťah toho spojenia. hmm. Áno.
To souhlasím hodně. No. Tohle považuji za jedno z toho nejcennějšího, že různé formy i nějaké jako třeba emocionální nebo vztahové Mhm. vyzrálosti jsem úplně nenalézal ve svém dětství nebo v životě, ale jsem hodně vděčný za to, že mě rodiče, obzvlášť táta, vedl dost právě k tomu čistému spojení s přírodou. Dělali jsme ohně a vyrůstali jsme prostě v lese a v potoce a to cítím, že to pro mě bylo velmi, velmi podstatné jako k tomu, abych našel někde tu cestu k té přirozenosti Mhm. zpátky i k tomu svému tělu a to je vlastně to, co vnímám, že jsem dřív nevnímal a Mhm. právě to své tělo. A, a hledal jsem, byl jsem samozřejmě i učený tady tím naším způsobem uvažování hledat nějakou složitost a, a skrz to jsem neviděl tu jednoduchost, že ta cesta vůbec nemusím jezdit někam do Jižní Ameriky pro to, abych se tam vlastně spojil se sebou, protože a může to být součástí, ale protože stejně já jsem si to teda i vyzkoušel, jsem to podstoupil, jsem byl v té Jižní Americe, všechno tohle, ale na základě těch zkušeností mě to stejně vždycky jako a mi zůstalo to, co je. Stejně jsem se musel konfrontovat se sebou, se svýma pocitama, se svýma emocema a Áno. s velmi jakoby pokřiveným Mhm. vztahem sama k sobě a až v podstatě jako jsem vystřídal všechny ty varianty, které se nabízely, že nějakou jako instantní rychlou cestu, tak stejně mi zbylo to, než opravdu začít přijímat sebe takový, jaký jsem, než vlastně otvírat to srdce i sám sobě Mhm. a otvírat se tomu poli té lásky, která je pro mě nejsilnější medicína, kterou nemusím ani jakoby přijímat někde zvenku, ale Mhm. můžu se k ní navracet a je mi dostupná vždycky, i když jsem někde, Mhm. mám pocit ztracenosti v životě, nebo zažívám nějakou úzkost, nebo bolest, nebo ztrátu třeba, tak je to něco, kde nemusím jít hledat nějakou medicínu, ale můžu se obracet vlastně k té víře k té důvěře v tu medicínu, která je, nebo k tomu poli, které je nepodmíněné vlastně tady tím vším. Um, protože to asi, co pro mě bylo dost matoucí, a bylo to, že jsem si dost představoval nebo různým způsobem si představoval, jak to vlastně jako by vypadá, nebo co to vlastně jako znamená, třeba to spojení se zdrojem nebo nějaká duchovní rovina života. Pořád jsem jako hledal nějakou tu podobu Mhm. nebo To je prožitek tiež veľmi třeba. zaujímavé, že takto hľadanie podoby alebo toho, ako to vyzerá. A, a někdy jsem se s tím třeba úzce jako spojil. Třeba na svém 50denním pobytu ve tmě jsem se spojil s velmi hlubokou kvalitou klidu. Tak hlubokého Mhm. klidu, opravdu. Věděl jsem, že to je něco důležitého, ale vlastně nikdo by nebyl schopný to zvalidovat a Mhm. někde to ve mně zůstalo, ale pak jsem vlastně jako šel to zase hledat, protože jsem měl představu o tom, že to nějak vypadá, že to nemůže být tak jednoduché. A Mhm. zase mi to trvalo roky, než jsem se jenom vrátil k tomu, aha, ono, je to vlastně tak obyčejné a tak klidné a, a je to tady vlastně celou dobu, co jsem to někde hledal. Áno, tam je veľmi zaujímavé pre mňa, že vieš, tá jednoduchosť, že čo to vlastne znamená. Pre mňa je to to, že sa zladí tá mysel s telom. Že proste dovtedy hľadáme, kým tvoja hlava žiari niečo iné a tvoje telo žiari niečo iné. A ty si v tom rozpolcení, ako sa to česky povie, že vlastne nie si v tom zdroji, ale ten zdroj nastane jednoducho vtedy, keď tvoja hlava sa zladí s telom. Čiže keď ty sa naučíš podľa mňa aj so sebou komunikovať,
A naučíš sa rozlišovať tú komunikáciu, ktorú vedie tvoja hlava a tú komunikáciu, ktorú žiari tvoje telo. A keď Hmm. sa ti to podarí zladiť, tak vtedy vlastne dosahuješ ten stav pokoja a vtedy dosahuješ ten zdrojový pocit. Takže pre mňa bolo zásadné, aj stále je veľmi zásadné rozlišovať tieto dve časti a vlastne opäť usilovať sa zladiť ich do jednoty. A pretože hlava nikdy, hej, hlava ťa stále zavedie len skúmať, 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 preskúmavať, analyzovať, zbierať dáta, ale to všetko vlastne sa potrebuje, hej, zladiť s tým tvojim telom. A hlavne to telo by sme mali počúvať. Toto je proste evolúcia tela teraz. Že počúvam svoje telo a učím sa žiť s týmto telom. A potom ten zdroj vlastne sa prejavuje aj tak, že žijem v ženskom tele, tak mám nejaké ženské atribúty tvorenia, tak zdrojovo tvorím. Hej, vlastne je rozdiel, či som žena, či som muž. Aj to potrebujem rešpektovať za mňa, aby som vlastne sa ocital v tom zdrojovom priestore. Mm, áno. Takže telo, návrat k telu, to je pre mňa celé. Hmm. A teraz vnímam, že tie reality všetky prestávajú fungovať, ktoré idú z hlavy. Tie identity, tie naučené vedomosti, tie kurzíky všetky, tie metódy, ktoré sme sa naučili a teraz to jednak zúžitkuj. Hej, čiže uviď, nakoľko to máš v tele prebudené. Teraz poznaj tú svoju esenciu, že kým naozaj si, že aké kódy z teba žiaria, aké informácie, čo ti vyhovuje energeticky. A teraz to všetko používaj a už zabudni na to, že budeš tou hlavou niečo stále vytvárať. Teraz vytváraš svojim telom. Hmm. Mm. Hmm. Mm. Tohle vnímám jako důležité to uvědomění, že tu hlavu nebo to vnímání té reality jsem považoval za svoji identitu. Áno, Ale, to ale je také ako chyběla, bublinka. ale chyběla tam vlastně ta realita, protože Áno, tak, jak já vnímám tělo, tak tělo je pro mě přímé spojení s přítomností. áno. A bez toho to vlastně nejde. Bez toho je to takový jako sen. Člověk může mít i opravdu jako spoustu nějakých jako duchovních zážitků a stavů a tak, Mm. ale pokud Aj to nápadov. přesně tak, vizí, Mm. inspirací, úplně všeho, i v tom materiálním samozřejmě můžeme mít tu vizi, že prostě až, nevím, budu bohatý, tak Áno. vlastně budu v tom zdroji, budu šťastný a budu v bezpečí. A má to hodně podob, ale vlastně jako až ten skutečný kontakt i s tím tělem a to spojení nám teprve ukazuje, kde jsme, protože pokud abych byl v přítomnosti, musím brát třeba antidepresiva, abych se nějak jako reguloval, tak to asi není ještě úplně ono. A, Poseklo, ale dobre, už ťa vidím. a Mm. takže pro mě rozhodně je to o tom Mm. návratu k tomu tělu a takový jako klíč, který vnímám jako hodně důležitý a pořád, každý den se to učím, je změna toho směru vlastně k tomu, od toho myšlení si a zkoumání, vlastně k tomu naslouchání. A, a ta hlava vlastně místo toho, aby řídila můj život, tak se stává tím nástrojem na to rozlišování, protože bez skutečně rozlišování a vytříbené jako zkušenosti s rozlišováním a se v tom nejde úplně orientovat. A je to takový ten chaos, že jo, ta doba dneska víc a víc vidět, že už opravdu není čemu nevíme, čemu můžeme věřit, protože ta iluze už je tak přítomná a obrovská, Mm. že bez toho, aniž bychom tam měli to cítění a tu schopnost opravdu rozlišovat tu Mm. rezonanci s náma, tak je ten chaos a ta ztracenost vlastně v těch všech informacích úplně jako Áno. beznadějná. Áno, presne tak. Aké nebezpečné je, že skutočne nebezpečné je nevedieť, čo potrebujem. Pretože keď neviem, čo potrebujem, tak som všade, som aj tam, kde ma netreba, všetkým vyhovujem, všetko spĺňam, som
krásny systémový panáčik. Ale v momente vlastne moc nastáva vtedy, keď viem, čo potrebujem. Keď poznám svoju energetiku, svoj jedinečný cyklus tela, to, ako ja fungujem, to, čo ja potrebujem, aký je ten môj systém vnútorný, vonkajší, aký je ten môj nervový systém, ale nielen nervový systém, celkový systém, energia, vyššie, nižšie, hej, v koreňoch, vo vyššovniach. A proste to seba poznanie skutočné možno nastáva až teraz. Až možno v tejto dobe, až možno v roku 2026 ľudia prídu na to, že kým sú, aká je ich energetika a aké všetko, čo prinášajú, čo v sebe nosia, vlastne s čím sem prišli, s tým krásnym aj menej krásnym a možno, že až teraz sa začína tá konfrontácia sám so sebou a to je to šťastie, to je tá sloboda. Hmm. Áno, určite. A no, to telo si vlastne užíva ten pocit, že nič nemusím, hej, že nie som žiadnou identitou. Nemusím nič predstierať, že môžem len byť takým prejavom, ako som bol stvorený a to telo sa hrá v tom, hej, že vlastne je mu dobré. Tam prichádza ten detský nevinný pocit. Ten pocit nič nemusím, môžem to odložiť na zajtra a môžem sa teraz zahrať, môžem sa venovať tomu, čo mám rád, pretože sa rozpúšťam v tom, že mám nejakú identitu. A tam si ja rada veľmi akoby vystrelím tak do tej slobody. Že vlastne v tej slobode ja úplne vnímam svoj stav, keď som v identite a keď som v tej slobode, kedy fakt že si vyjdem a nie, že z tela, ale z tých identít a teraz proste sa rozprestriem do priestoru a tam už len idem. Tam už len frekvenčne stúpam. Aha, kto si? A spoznaj sa aj v tej vyššej úrovni. Spoznaj svojho galaktika, spoznaj to, kým si celistvé a potom neboj sa to prejaviť v tomto tele, hej. Ja som tam mala aj takú úroveň, že aj veľa ľudí, čo ako takto pracujem s ľuďmi, si nedokáže predstaviť, že naše telo unesie náš plný potenciál. Že predsa moje telo není na to postavené, aby unieslo to, kým som, ale práve, že to telo potom baží. To telo potom túži vlastne stelesniť to, čo naozaj ja v sebe nájdem a uznám, že toto je pre mňa láskou. To telo je plne pripravené to stelesniť Hmm. a prijať tú výživu seba. Mm. To je krásný pohled na to a vlastně jako dost eh, zásadní bych řekl, protože i, i v tom mém vlastním příběhu a vnímání reality víc a víc vidím, že tělo právě nemá tu kapacitu a není schopné nést nebo velmi těžko nese to, co nejsme. Áno, áno, presne tak. A, ale vlastně ve všech mých zážitcích toho hlubokého spojení, tak Mhm. naopak obrovský prostor, obrovská lehkost, uvolnění Áno. a život. A, ale ve všech těch rovinách toho, kdy můj systém už od dětství přijal strategii toho vstřebávat prostě emoce a bolest z toho prostoru a Mhm. nějak je jako harmonizovat a nějak je nést, nějak je spolunést nebo Mhm. vyrovnat nebo do sebe schovat to, co jakoby nemohlo být viděno nebo nebylo přijatelné, tak, tak vidím, jak to vlastně není o tom se snažit tohle jako nějakým způsobem nést, ale právě si uvědomit, že to, to je součástí té zkušenosti, ale není to to pravé já, nebo není to ta skutečná identita, nebo ta podstata toho života. A Mhm. Hej, hej, to je také, že do určitej úrovne sa zaoberáme všetkými inými ľuďmi a všetkým možným a všetkou možnou bolesťou a hráme sa s tým vlastne tak, že ju do seba naťahujeme a potom, aby sme sa mali čím zaoberať. Veď preto sa nebudeme zaoberať sebou, hej? Tak budeme sa zaoberať nejakou cudzou bolesťou alebo budeme sa zaoberať nejakými kriminovinami a krimi správami a vojnami a všetkým, čím vlastne sa ešte môžeme zaoberať, aby sme nemuseli ísť do seba a do svojho vnútra a vlastne pátrať po sebe, dotýkať sa seba. Hmm. Radšej si zapneme tú telku, aby sme nemuseli stráviť večer tak, že sa dotkneme napríklad svojho tela a spoznáme sa.
Ne? Takže to sú také stratégie krásne. A opäť toho počiatku, kde sa spoznávame, kde duša vstúpa po tej evolúcii, do tej celistvosti. Hmm. Mm. A vždy sme boli zdroj. Aj tak nikdy sme neboli odpojení od toho domova lásky, nech sme boli v akejkoľvek úrovni. A to je krásne, veď však každý z nás si podľa mňa to dokážeme rozpomenúť určitým spôsobom, že všetko, čo som prežívala, tak stále som cítil aj domov lásky. Stále tam niekde tá láska bola. Hmm. Mm. Že nikdy som nebol proste mimo. A aj keď sa zdalo možno mnohokrát, že teraz som spravil niečo zlé, za čo by som sa mal obviňovať, alebo za čo by som sa mal ešte vytrestať zo pár životov a zo pár cyklov, tak proste nie. Stačí sa vrátiť do toho, že vždycky som bol súčasťou lásky. Hmm. Som duša, takže duša proste je zo zdroja. Nie som nič iné. Hmm. Nie som nejaký robotický výtvor. No a tu by som sa už dostala ďalej hej, k tej robotike, ale už nejdem to sem teraz plísť. Hmm. Mm. Mně přijde teď opravdu jako krásný ten obraz toho návratu k sobě a vlastně té informace, Mm. že to naše pravé, skutečné já, ta pravdivá podstata, nepodmíněná nebo ta živá, takže proto skutečně v tom našem životě je dost prostoru, v tom našem těle a to tělo vlastně touží tady potom ve Mm. skutečnosti a je možné se tady tomu otvírat a, a nechat se tím prostupovat, nechat se tím léčit a na rozdíl vlastně od toho, kdy um, je tam ten proces toho jako řešení, uzdravování nebo nešení něčeho nebo stotožňování se s něčím a, a hledání to vlastně někde jakoby venku. Mm. A tohle vnímám jako dost podstatné v tom celém, a protože někde z té roviny toho ponížení, té viny, toho studu, dělám v tom systému vlastně ten zápis toho jako nejsem toho hoden, nebo je to vlastně jako nebezpečné, nebo jakoby není to ani jakoby možné, je to jenom někde ten Bůh na nebi, a, a, ale v podstatě skrze to uvědomění, že naopak to naše tělo je na to připravené, aby tady ty frekvence té lásky, přijetí, míru byly a živily naše tělo, tak to vlastně úplně takový jako obrat v tom směru nebo v té kvalitě, který jako cítím i pořád ještě přítomný ve svém těle. A že dokud tam vlastně není tady ta informace, tak probíhá to hledání, ta snaha, ten proces. Ale ve chvíli, kdy je tady ta informace, tak může jít vlastně jenom o ten návrat. A asi je těžko to uchopit jako doslov, ale i když si načítám ten svůj prostor, tak vlastně tam vnímám jako bariéru nebo ten strach z toho, z té přirozenosti, z té naší jako veliko, ne velikosti, posvátnosti, z té nevinnosti, z toho, že vlastně celý ten příběh, který o sobě si přehráváme a vyprávíme, vlastně není úplně jakoby pravdivý, nebo není vlastně třeba ani Mm. potřeba, protože s návratem do té přítomnosti a do té naší pravé podstaty ten příběh neskončí, nezmizí, ale může se začít odehrávat ten skutečný příběh v přítomnosti a v naší přirozenosti a nemusí být vlastně jakoby zpětně přehrávány ty příběhy, které nám vlastně třeba vůbec nepatří.
Mm. Áno, pre mňa je tam vždycky vlastne veľmi kľúčová modlitba, že sa modlím tomu, že no tak zdroj, teraz čo chceš zo mňa mať? Teraz ja si niečo môžem prijať, že môžem niečo cítiť, že prichádza z mojej úrovne alebo z mojej kapacity, ale nikdy si neviem vytvoriť, a teda viem, keby to silím a usilujem sa o to opäť tým človečím úsilím, ale keď sa pomodlím, že tak zdroj, tak akou formou, čo teraz, akú formu zo mňa chceš mať, hej? Teraz postav ma tam, kde vlastne ma chceš mať. A stále toto mne funguje najviac. Um, a to si ešte dokonca aj užiješ. Hmm. Vieš, vlastne tú cestu. A opäť je v tom pre mňa tá detskosť zastúpená. Hmm. Tá detskosť, ten návrat do tej detskosti. A v tomto ma hodne baví s tebou spojenie, že tam tá detskosť proste je. Hmm. Tá iskra zachovaná tej detskosti. A, lebo nezdá sa to, ale nie je veľa ľudí, ktorí naozaj dokážu veci pustiť. Že keď sa pozrieš do sveta, koľko ľudí sa tak urputne drží nejakých vecí alebo nejakých identít, ja si veľmi vážim stretnutia s ľuďmi, ktorí dokážu veci pustiť. Že niečo sa proste premení, nejaký vzťah sa skončí, nejaký vzťah sa začne, niekde sa presťahujem a ten život sa mení. A to je super. A mením sa aj ja a mením formy dokonca. Hmm. Zomriem, narodím sa ako niekto iný a prežívam svoju cykličnosť. Tak ako žena, tak aj muž má svoje A, cykly. A je super vlastne toto si dovoliť zažívať, tie premeny, meniť sa, uspôsobovať sa a tomu, čo teraz zo mňa ten zdroj chce mať. hmm. Je to krásna cesta a nikde nekončí. Presne to je taká ilúzia 3D, že splnil, alebo už som niečo vytvoril, už som zbohatol a tu to končí. Nie, tá cesta nikde nekončí a stále ide len hlbšie. Ako hovoríme tomu vyššie, ale je to v skutočnosti hlbšie. Hmm. Mm, Stále vlastne dosahujem väčšiu celistosť. Hmm. Mm, Opravdivost. Áno, áno. No, asi už budem musieť ísť, lebo už A počujem veľký krik tunak za dverami. A už viem, že všetko ako je rozhádané, presne. A, už se probouzí. A mm, já moc děkuju za toto sdílení, a ja ďakujem. za inspiraci a Mm, slova i všechno, co mohlo vzniknout, projít tady tímhle společným prostorem. A možná mě napadá jenom pro ty, co tě třeba neznají, jestli je na tebe nějaký kontakt nebo kde tě lidi najdou. Áno, ja ďakujem tiež za všetko, čo je vyobrazené aj čo je na pozadí a vlastne zo všetkého si môžeme zobrať a čerpať. A kontakt na mňa je určite Facebook, viac asi Instagram používam. Môžem ti dať potom sem svoj mail alebo číslo. Ja vlastne teraz sa venujem najviac pôrodom a pôrodným sprevádzaniam, aj pôrodov do celistvosti, vlastne dospelých. A potom sa venujem takým vysokofrekvenčným dúhovým teraz terapiám, kde vlastne so skupinkou prevažne to robíme, integrujeme dúhové lúče ako seba z jednoty do svojho. Taká anielská metóda. A je to vlastne taká tvorba v úrovni, kde už sa tvorí zvukom a farbou, vlastne tými prvopočiatočnými nástrojmi. No a tiež sa venujem ešte púťam a takému ženskému liečeniu ženského tela. Ale všetko vlastne info je len na Instagrame alebo osobne. Najradšej mám, keď sa vlastne môžem s človekom si zavolať a dohodneme sa na tom, čo potrebuje a vlastne postupujeme podľa toho a často je to veľmi individuálne. Takže takto odo mňa. Ďakujem ti krásne za spoločnosť, za pekný večer. A taky, Nech je taky. prínosom.